Ahoj všichni, já jsem Septim a jsme tady u HOTS u Evolution mise na Mutalisky a z Mutalisku nás teď Abatur ukáže, jak proměnit Bradlordy a Vipery. Takže se dostáváme do hrubého lejtu. Jak vidíte, tak s Mutaliskama to tady probojovat moc nejde. No, takže tady máme příběh Mutaliska, že jednoho dne se prostě rozhodl zmutovat do Bradlorda. Zničíme tady Mutalisky. Jak zničíme Mutalisky, tak Bradlord nemůže útočit do vzduchu, takže takový zvláštní, jak se z Mutaliska mohlo stát takovýhle ošklý. Máme esence. Kam to lezou? Zerk tu ne. Oh, těch je. Tady je takhle morfneme. Ne, ty ne. Morfneme je blízko, protože kdybychom s nima měli jít odsaď až tam, tak by to strašně dlouho trvalo, že? To je jasný. A takhle to zničíme. Probujeme si tady takhle cestičku a máme jít zničit tady to centrum. Tak to zničíme. No tady máme ošklivýho. Nechal jsem si zničit nějaký Bradlordy. Co už? Umří. Tyjo, těch je. Tak a zničíme tady to centrum a je to. A půjdeme se podívat na vepříky. Na vepříky. Kolik on má útok? 20. Ten má 9, 1,52, 25. A tak speed mi. Planetary fortress destroyed. Platform secured. Platform secured. Brokus Her, Dominion Storage World. Transport wreckage discovered. Jorium crystal contained within. Jorium useful for experimentation. Enhances psionic potential. Must acquire. Tak jdeme pro. Completed research on primal essences. New strain created. Viper ready to assault Dominion. Vepřík. Jdeme s vepříkama na ně. Viper strategic asset. Abducts targets. Pulls to its location. Co to je jak drak? Převzali Blizzardi z draka.
tanks detected. Use Vipers. Pull into range of aberrations. No pojď k teďkovi. Tak. Disabling cloud. Foes within cannot attack. Rip that bunker apart. Jo, roztrhejte ten bunker na kusy. Dobrá jednotka, zajímavé. Only the final defenses remain. Move in for the kill. Tak. Pořádně to tady zakouřený. Už nemám energiu. Jde to doplnit? Co? Jde to. Super. No, tak to jsme splnili, to je jasný, že jo, to nebylo nějak těžký. Ale zvolil jsem si Vipery teda, no, zvolil jsem si Vipery, protože Bratlord je pomalej a radši použiju Mutalisky. Přece jenom nehrajem PvPčko, takže Bratlord potřeba tolik není. Tak se uvidíme u další mise, díky za odběr, díky za lajky. Mějte se krásně a uvidíme se u nějakého dalšího čupre videa. Čusík.